Čau, já jsem Srneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího let's play ze hry Farming Simulator 17. Dneska se asi vrhneme na další prodej možná ovoce a všeho možného. A hned na úvod, protože už jsme docela vydělali nějaký finance tadyhle, hlavně prodejem rajčat a celkové zeleniny prostě a všeho, což jako jsem docela čuměl, za kolik se to celkově prodá, tak my tadyhle máme teďkon, co jsem si přidal, zaprvé teda máme dost financí a zároveň jsem si přidal tadyhle novou modifikaci, respektive dvě nové modifikace. Mělo by to být mezi podvalníkama, předpokládám. Není to mezi podvalníkama, dobře. Teď jsou na řadě brikety, je pravda, brikety musíme taky odvést, to je dobrý nápad. A já jsem se chtěl podívat jenom, kde zůstal ten návěs, co jsem si tady stáhl, protože já jsem si stáhl jako modifikace návěs, takže doufám, že to jakože tadyhle někde bude. Nějak jako normálně. Ono to bude asi balíková technologie, podle mě. Přesně tak, tohle je on. Tohle je ten návěs, stojí 56 000 a jako myslím si, že na převozy takhle to bude úplně super. Takže ten bych si pak asi koupil. Jde to normálně upevnit tam všechno, ty palety a tak dále. No a potom, co tady máme, tak ještě jako další jsem si tadyhle stáhnul, co se nám možná bude hodit mezi sklápěčema, tak je tadyhle tenhle návěs. Má kapacitu 70 000, což je o hodně víc než ten návěs, co máme. A prostě je to úplně super, takže tadyhle tenhle návěs pořádný, prostě na nějaký převoz, export a tak dále, takže to si myslím, že bude taky super věc. A dokonce navíc oni se dají ještě připojit za sebe ty návěsy. Nevím, jestli do nekonečna, ale asi zřejmě jo, asi to bude do nekonečna. Což je jako hustý, takže můžeme dělat úplně konvoj, jak svině, když to budeme moct nějak využít. Takže to jsem rád, že jsem se tam konečně doinstaloval. Čete, kde se tady živě, myslíte, jako při nahrávání tohohle let's play, myslíte si, že je dobrý nápad si koupit ten návěs, kde budeme moct Tatrou vlastně vozit víc těch palet a tak dále? Tak jako zvažu, ale jako myslím si, že by to asi nebylo úplně od věci, protože přece jenom je to docela asi dobrá investice. Vypadá to podle mě jako docela jako slušná nabídka, není to ani zas tak strašně moc drahý, takže bych do toho asi jako šel. Všichni píšou, že jo, takže asi jo. Tak já to rovnou koupím teda. Tak jo. Tak to koupíme. Všichni, zatím ani jediný člověk nenapsal do chatu, že ne, tak to koupíme. Tak, dokonce si můžeme vybrat barvičky, ty kráso. Hlavní barva, nevím, to je barva čeho, ta hlavní barva, jako na tomhle obrázku to vůbec nějak nevypadá. Barva dávku, navrhnout barvu. Cože? Tak hlavní barva bude asi ta barva tohohle z toho a navrhnout barvu bude asi tadyhle, ty, to dole, prostě ten podvozek. Zřejmě. Tak počkej, tak já vím, tady dáme černou. Tady dáme, já se těším, až v 19 budeme mít ten náhled i s těma barvama, že to hezky uvidíme. Takže paní, hlavní barva bude možná taky černá, nebo nějaká šedá, nebo žlutá třeba, zelená, bledě modrá, tam by to nepadalo hnusně nějak, nebo tam necháme bílou. A navrhnout barvu, že bychom dali třeba nějakou modrou, či jakou barvu má Tatra? Já se podívám, já jsem na to zapomněl. Červenou? Nebo modrou ji máme? Já už teď nevím normálně. Tady někde by ta Tatra být měla. Tady. Modrou takhle. No, tak... Tak bych to asi tak nějak na to viděl. Tak nějak podobně tam sladit. Že bych akorát tadyhle dal modrou. Tady dal černou. A tadyhle bych nechal možná i tu šedou. Nebo tam dát bílou. Dáme tam bílou. To bude dobrý. Tak. Já jsem se nepodíval na to nastavení kol, to jsem mohl a design na... Wow. Okay, to jsem nějak neto, ale to nevadí. Taky je ještě možnost, že to je úplně jinak myšlený, než jsem to pochopil, ale to se všechno uvidí. Tak, hele, já rovnou udělám to, že tady máme naší Tatru. Já bych teďkon to odpojil, tady tu cisternu a... Resetnem jí. A stejně tak resetnem i tadyhle ten novej návěs. Ať to máme hezky všechno tam u sebe, víte co. Ať nemusíme nějak přejíždět složitě. Takže náš návěs je tadyhle. Tak. O, tak je to... No dobře, je to barevně jinak, než jsem myslel. Ale ono to taky nevypadá úplně špatně. Je to hodně jinak, než jsem původně myslel, že to bude.
Ale tak co už no. Já myslím, že to vypadá v pohodě i teďkon takhle. Možná jsem mohl dát, ale ne, je to takhle v pohodě. Ono to když tak můžeme kdykoliv změnit. Tak jak to vypadá? Kdybychom to měli zhodnotit, já myslím, že super. Je to normálně, když tak modifikace přímo z instalace modů, co máte přímo ze hry. Koukám, že možná, nevím, jestli půjdu prostě spojit dva k sobě, to asi spíš ne. Ale jako super, a měli by tady teda dávat i ty. Jo, ty popruhy, tak to tady jde dávat, takže to je úplně ideál, takže jako na převoz nějakých palet to bude úplně brutální, si myslím. To bude pecka. Tak jo, takže já bych s tím rovnou přejel někam, nevím jestli do toho sadu už, že bychom to prodali, ale ono tam myslím, že nemáme ještě to úplně naplněný nějak moc. Takže tam to asi úplně nemá smysl. To jsme se na to myslím dívali, no. Jako myslím si, že můžeme prodat tu paletu i takhle, protože ono je to po těch bednách se to prodává, i když tam najedete. Tak myslím si, že to můžete prodat i takhle. Ale asi to nebudem teďkon zrovna převážet. A spíš bych asi se postaral možná o ty tadyhle v tom dřevařství, tak my tady vyrábíme další palety. Ale hlavní věc, co pozastavuje výrobu palet, nevím teda jestli ještě pořád, ale myslím si, že jo. Jo, teď to produkuje v pohodě, ok. No ale nejvíc, co tady vadí, tak je to, že my máme těch briket tady. Prostě fakt jako hodně. Já jsem musel tady nějaký vyskládat, aby to tady byl vůbec prostor. Prostě těch briket máme strašně moc, takže ty brikety bychom mohli prodat. Ovoce potřebujete k té hnojivo. Jo, to je pravda, to tam je, ale na to, počkat, jak to máme. My jsme chtěli tekuté hnojivo, jo, já už vím, na čem to celý to sedí tadyhle. Protože my, když se podíváme tadyhle na tu naší malou farmu, tak tady máme další kravín, tady máme ten, jakože v úvozovkách umělej kravín. Jo, tadyhle potřebujeme totiž energetické krmivo, jo, to je přesně to, co to, v čem byl problém, takže my už možná máme, jak to je s tou řepkou tady, řepka už tam je zase ta, že jo, takže až tadyhle ta řepka bude vyrostla, tak ji zase povezem tentokrát, doufám, že správně do rafinerie a ne do výroby olejů. Tady už nějaký energetický krmivo máme, ale to je fakt málo. Jakmile budeme mít to energetický krmivo, tak ho přivezem sem krávám. Tam od krav bude moc přivést to. Teda aspoň doufám, že se od tam ať to opravdu dalo přivést. Jakože myslím si, že jo, ale nejsem si fakt jistý, takže se tam radši podívám, jestli jsme to dělali opravdu z toho důvodu. Produkce, močůvka, jo, my potřebujeme tadyhle produkci močůvky, přesně tak. A díky močůvce to bude moc převést sem, kde bude moc vyrábět to hnojivo tekutý. No, hezky se to vrství na sebe, hezky se to vrství na sebe. Prasata produkují taky věci na hnojivo. To je pravda, prasata taky, jenomže tam to trvá hrozně dlouho. Proto jsme chtěli vlastně ty krávy tam. Protože tady taky něco mají, ale mohli bychom teda tady poklidit a koukám, že už nemají úplně tady co žrát. To je takový malinký detail. Jo, tadyhle močůvka, máme zase málo, vidíte, máme hrozně málo pořád ty močůvky, takže jako využijeme, ale prostě pořád je to málo. Žerou by to jim stačí, to je fakt vlastně no, to je fakt. OK. Takže takhle se to vrství na sebe a potom díky tomu budeme moct mít víc ovoce. Jsme takhle vrstili tolik věcí na sebe, ty krása. No ale dneska, co nás spíš čeká, tak je asi prodej těch briket. Já bych to fakt na to nejvíc viděl. Protože to nás tam bude celkem brzdit do budoucna a tak dále, takže já bych jel směrem tam. Tak no, nejsem si úplně jistý, jestli tohle to projedem s návěsem, ale já to zkusím. Jsem nezůstanem viset. Ty možná ne, jo. No dobře, trošku jsem tam projel debilně, ale jakože nezůstali jsme tam viset. Tady ten chudák pes, on nám tam prostě vběhl. Kam on to chtěl ukončit prostě? On nám tam naběhl takhle úplně na ferovku pod ten návěs ještě. Se chudák vyděsil asi, ehem, stane se. Nečekám, když se budeš plést a budeš říkat Farmixator 19 místo Farmixator 17. No a to je pravda, že se mi už stalo u několika dílů, že jsem říkal Farmixator 19 místo 17. Doufám, že se mi nikdy nestane, že natočím pozdrav jako začátku videa a řeknu tam Farmixator 19 místo 17, to by bylo celkem trapný. Ale snad ne, řekněme. Protože jak už prostě hodně mluvíme o 19, jak točím videa ohledně 19 a tak dále, tak prostě si potom občas spletu a řeknu Farmixator 19 místo Farmixator 17, ale tak jako předtím třeba jak jsem řekl, že první Farming Simulator, který jsem hrál, takže byl Farming Simulator 19, místo toho, abych řekl Farming Simulator 2009, to bylo úplně největší fail. Stane se. Takže ano, první Farming Simulator, který jsem hrál, tak byl Farming Simulator 2009. Nic, žádný 2019, to bylo celkem blbý. Jakože, jak jsem to asi tak mohl jako první hrát Farming Simulator 19, když ještě nevyšel, že jo? Musíš cestovat časem, no to je fakt vlastně, to se taky dá. I to je možnost.
Zase se tady všichni. Umít Tatru, no to bychom mohli. Umít Tatru. Celkově tu techniku umít by tam asi úplně neškodilo. Protože ono to tam není úplně jako všechno čistý. Ty ono to má tady maják takhle ze strany, tak to bych nečekal teda. To bych teda nečekal. No, tak teď to bude celkem sranda nakládat, jakože musím říct. To bude celkem zajímavý, já to projedu tudy, jestli se tam vejdu. Pokud se tam vejdu, tak to bude celkem jako umění. Ale asi se... dejme tomu, že jsme tam neškrábli nebo něco. Dejme tomu, že ne. Dobře, tak tady teď tím teleskopickým manipulátorem můžeme hezky nakládat. Tak to bude proces celkem asi na dlouho, ale tak jako... Na druhou stranu, proč ne, víte co? Bude to sice možná proces na dlouho, ale prostě aspoň se toho konečně zbavíme. Nebo ne zbavíme, jak mi to prodáme, že jo? Teda předpokládám, asi se z toho nedá už nic jiného dělat, že jo, předpokládám. Myslím si, že o tom jsme se už bavili, že to už jsme probírali, že ty vole, vážně jsem tady se napíchnul na ten okap, nebo respektive na ten sloupek a i na okap. No to jsem to fakt vylepšil, ty jo. OK, tak to asi takhle nepůjde úplně. No, kdybychom byli hodně šikovní, tak se nám to povede naložit i tak, aby vyšli jakoby na obě strany, jakože proti sobě. Ale já to nebudu úplně tak se jako hrotit. Prostě to tam nějak na... Joj. Prostě to tam nějak naházíme a ono to bude v pohodě určitě. No. To musím nějak... Takhle víc... Ty vole, to bude hodně na 3 hodiny. A to je v... Víte co, já to nebudu tak úplně se s tím dělat. A ono to bude v pohodě, pokud nám teda nespadne hlavně to od začátku, možná by to bylo lepší než od konce, ale ono to je asi jakoby ve výsledku jedno. Hele, já to tady prostě nahážu, já to nebudu, ty vole, to jsem úplně nechtěl. To tady nebudu úplně nějak hrotit, já to tam prostě nahážu a ono to bude v pohodě. Víte, prostě takhle, ono jsem to tam dal celkem i dobře. Hej, schválně challenge dáme 2 na 1. Já si myslím, že to zvládneme, že to nespadne určitě. Nás určitě nečeká. No. Jo, tak přesně takhle dopadají ty naše plány, co jsou vždycky jakože super na ulehčení a ve výsledku to dopadne špatně, nebo cože nám to spadne. To je úplně jasný, počkej, třeba ne ještě. A to dáme někam posunutě více, tyhle vám to spadne možná. No, kdybych to teď... No jasný. No dobrý, spadlo to aspoň šikovně. No. Kdybych to možná tak blbě neodpálil, tak by to možná i dopadlo dobře, ale... S takovouhle fakt jako ne. Ještě bych se mohl třeba schodit další paletu, ne? To by bylo taky úplně ideální. Jaj. Takhle. Dobrý. To je v klidu. Kdybych to zase vzal takhle na špičku jenom prostě a hodil to tam? I to jako můžem. Oj. Dobrý. To bude krásně naložený. Jako já bych se s tím mohl rovnat, ale mě se prostě nechce to tam rovnat takhle strašně. Pak to budeme i nějak třeba vrstvit na sebe a dáme to prostě na hromadu. Jako ono to není zase úplně tak extrémně moc, jako spíš to tam budeme tak debilně skládat, že se tam toho moc nevejde, ale to je v pohodě. Teďka tady přibrzdíme. Takhle to tady snížíme. Tak. Zkus někdy dělat pelety ze slámy. To bychom taky mohli, to jsme vůbec nějak neto, pořádně nedělali, jsme se to ukazovali akorát v nějakém tom videu jednom. Kde to byla jako novinka a kde jsem vám to DLCčko představoval, ale jinak vůbec jsme to nějak pak neřešili, no. Takže to bychom taky mohli někdy udělat, to je pravda. Bychom to víc nějak v praxi využili. Teďko, ono to je, sice ta technika na to celkem, ty vole, to zase byla chyba tohle. Ale na to sice ta technika je docela drahá. No ty vole, to jsem to zase vychytal. Ale tak jakože, když bychom to vychytali a měli nějaký větší rozpočet, tak proč ne? Ty vole, tohle dopadne zase. Tak to asi neprojde úplně. No, kdybych hodně se snažil, tak bych to mohl teoreticky vyhodit nahoru na to. Tyhle to by bylo dobrý, kdyby se mi to povedlo. To bych si jakože fakt asi zatleskal. Tak to jo. Tak to jsem teda nečekal úplně, že se tohle povede. To jsem teda vážně nečekal. Co jsem to provedl, já jsem se jak přemáčk. Tak, OK, stane se. Jednu planetu na jednu vidlu a na druhou vidlu. No tak i to by se dalo, i to by se dalo samozřejmě, ale to už bychom to museli mít narovnaný tak, jak jsme to měli předtím. Teď nám to už moc asi nepomůže, no. Se obávám. To kdyby tam bylo nějaký, že ty vidlice by měly třeba na sobě možnost upnout tím popruhem k sobě a potom víc těch palet takhle k sobě, a když ono při váze těch palet by to možná dopadlo špatně. Celkem.
že bychom to vůbec ani nezvedli pořádně. No to nevadí, to je fakt jako krásně naložený, to je jakože úplně briljantně naložený, si myslím. Co jsme to zase provedli, tyjo. Ale tak aspoň to třeba bezpečně převezem, no dobře. To možná ne úplně, ale aspoň částečně třeba. Budeme mít aspoň snahu. A snaha se cení, ne? Jak využít dobře prostor. Ach jo. Myslím, že to je nejelegantněji využitý prostor, co jsem kdy viděl, jakože. To je jako fakt, líp využít prostor nejde. Ještě, že jich tady nemáme tolik, kolik by se tam vešlo. To by to bylo trošku na díl, tato situace. No vidíte, já to prostě hodím na to a ono to bude v klidu. A no, vidíš, to tady prostě takhle. Ojojojoj. Tak možná trošku takhle? No jasně. Pev krásně jsme to tam zarovnali. Tady takhle napíchnem. Tak. Tady zase ten náš vlak neposlušnej projel. Jo, to se docela jako, že to spadne jako úplně celý. Tak počkej, kolik tady máme těch, tadyhle ještě máme nějaký, počkej, ono to není plný, ale myslím, že co. A jak to nechám ještě tadyhle. Ale tak jako jinak máme všechno v podstatě naložený. Takže jsme vlastně v klidu. Se převrátíš, ne, to nehrozí určitě jako vůbec, to jako. To vůbec dotáhnout, popruhy. Jsou, doufám, všechny přidělaný, určitě jo. Jestli tam spadnou ty palety některý, tak nebudu úplně rád. Bych nebyl vůbec rád, no. Dejme tomu, že to nějak dopadne prostě a budem doufat, že dobře. Nějak se to neposouvá, takže to asi vypadá nadějně. Dejme tomu, že jo. Ty popruhy jsou někdy trošku zvláštní. Ale nejsou úplně jakože dělaný na tyhle ty palety. By mohli udělat, že ve Farmixator 19 by byly zvířata mláďata a ty bys je ty by vyrostly do dospělosti a pak by si z nich něco měl. To by bylo dobrý, no. Tak hele, já tady je pravda teda, že z těch palet, co máme teďkon tam, že tam už z toho nic nemůžem vyrobit. Na co bychom to použili, nevím. Takže to asi zahodíme, je to doufám tohle. Myslím, že jo, velký obchod. Většina věcí se veze do velkého obchodu, takže to je asi ono. Ty brikety asi na nic jiného použít nemůžem. No tak jo, tak jdem do velkého obchodu. OK. Tak. No a teď tady se musím nějak odsaď vymotat. Tak já to asi vezmu nějak chytře tady, ty krása, ale jako opravdu musíme dávat bacha, abychom se fakt nepřevrátili. Známe, jak to dopadá. Profesionálně naložený, opravdu, tak pomalu můžu pojmenovat rovnou tenhle díl. Profesionálně naloženo, jakože, protože to je celkem jako velice zajímavě naložený, jo. Tady jsme se převrátili předtím, ale ono jako, jak je to jako náměst takhle, tak tam tolik nehrozí to převrácení. Takhle, to by asi neprošlo, kdyby nás zastavili nějaký, nevím, něco, policie. To by asi úplně neprošlo, ještě jak to trčí tady, no jako nevím, úplně by se jim to asi nelíbilo. Se tak trošku jako obávám. No, to vezmeme doma k tomu kruháku a potom prostě dolů. Bych to tak viděl, to bude asi nejlepší. Hlavně nikoho nesrazit, to je samozřejmě velice důležité. Dobr, kamo. Ty vole. To si ze mě děláš srandu. Jak je to jako náměst takhle, tak tam tolik nehrozí to převrácení. To se nestalo tohle. To se nestalo. Ještě kdybychom skončili na kolejích a tam byl vlak, no to by bylo úplně úžasný. Je to zajímavě zatížený na tu nápravu pravou, když se na to tak podívám. Nebo na ty pravý nápravy. Je to hezky nakloněný tak jako. A tady prvním výjezdem musíme hlavně pomalu do těch zatáček. Tak jsme ten pravý pneumatik na za 3, 2, 1. No ty krása, to mi připomíná, že jsem nedávno viděl video, jak byl nějaký přepravník aut a prostě to bylo nějaký přeložený úplně šíleně. A prostě on normálně na ferovku prostě tu zadní část úplně tahal po zemi, až z toho šly jiskry, ty kráso, a dokonce pak mu praskly napravo právě pneumatiky, nebo pneumatika. To bylo fakt jako super, no. To jenom jste viděli, jak se to naklánělo, ty krása, ještě s tím jel docela rychle, jako, no bylo to zajímavý, jako, celkem se divím. Celkem se hodně divím, že to jako nějak, jako, se třeba nepřevrátilo, to bylo celkem štěstí. Už teďkon jsem tadyhle, no, ty kráso, už teďkon jenom, jak jsme tadyhle jeli s tímhle, tak to vypadalo už celkem jako nadějně, že se to převrátí. No, to je v pohodě, frčíme a je to dobrý. Kdyby to máš naložené vypalety na šířku vedle sebe, tak se to zmístí akorát. Já si myslím, že jo, no, taky si to myslím, taky jsem stejného názoru, jenomže bohužel to tak nemáme. Protože víte co prostě, to by bylo moc nadlouho se s tím rovnat,
kdybychom s tím jeli potom třeba aspoň jako 3 hodiny, tak jako řeknu, jako proč ne, ale když s tím stejně jedem jakože 5 minut, tak to nemá smysl. Jsem to tam prostě nějak naházel, je to v pohodě. Jej, zase dostaneme to, jej, ty vole, kdybychom to srazili, ono to naštěstí vyjde těsně, to je úplně vypočítaný. No, tak jsme zaplatili tadyhle 52 euro o 13 km, no to není úplně dobrý. Jej, my jsme asi měli najet tam, co? Nedá se to obě tudy? Asi evidentně ne, dobře, tak já to zase otočím tady, tak jestli se převrátím teďkon tady, tak se hodně naštu. Já tady můžem prodávat i palivo. Opatrně, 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 dobrý. Znovu pokutu, že by? Ne, to snad, ne. Tak a teď musíme, je, my jsme naštěstí mohli podjet skrz značku. A teďkon musíme jet sem. Auto doufám zastaví včas, nebude to na nás úplně natlačovat jako vždycky, dobrý. No ty kráso, a teďkon tadyhle najedeme hezky a prodáme to. No ty krosu, tak to jsem teda zvědavej. Já jsem hlavně zvědavej, za kolik to bude peněz. To jsem teda jakože hodně zvědavej, kolik z toho bude financí. Tak, teď to tak. Ty krása, už úplně vidím, jak to bude peněz, jak něco. Už to úplně vidím. Protože ono to je prostě po těch jako přepravkách, nebo těch bednách prostě. No, to jsou bedny, o těch bednách. To je docela hustý, jakože ta odměna, co tam byla psaná, já jsem si dřív myslel, že to je za paletu, ono to není za paletu, ale ono to je za tu jednu bednu. Takže nám to jako docela i viděl a ty krásno, ono to bere nejdřív tu spodní, no to bude úžasný, až to spadne. No dobře, proč se bere nejdřív z tý spodní? To by mě celkem zajímalo. No tak to se nám zaplatí už ten návěs rovnou teďkon úplně v pohodě. A nám to potom vypíše celkově, kolik těch financí za to dostaneme, takže to je v pohodě. To je už skoro 200 tisíc. Celkem lol. Už přes 200 tisíc. To se mi to nebo se nějak posunuje ta Tatra. No dobrý, to mi jenom hrabalo, to se neposouvalo nic. Tak je to v pohodě. Máš tam first person? Nebo dáš tam first person? Můžem klidně dát first person, se potom vůbec neuvidíme na to, co se děje za náma, ale můžem dát first person. Tak. Jo, popojdem dopředu, popojdem. Teďko, ty kráso. 99 500. A to je teprve jenom část. Tak to je docela hustý, jakože. To mohlo se číst, ale tak. Co už, no. Si dole podvozek a ještě jeden tenhle návěs udělají road train. Nevím, jestli tenhle jde, ale možná jo. Bylo by to minimálně určitě zajímavý. Akorát, že jako to bychom to museli nejdřív nějak hezky aspoň narovnat, aby to dávalo smysl. Aby to vypadalo dobře. Ale když povezem něčeho nějak víc a budeme schopni to tam nějak hezky naložit a budu na to mít nervy, tak jako proč ne, že jo? Jak to tam trošku jako balancuje, to není úplně ideál. No samozřejmě zase to nejdřív začne brát tu spodní a potom až tu horní. To je totiž nejlepší nápad na světě, že jo? Ty krásno mi bude mít ty přes 300 tisíc. To dřevo docela vydělává, jakože. A to jsme to dělali hlavně kvůli paletám. A ty palety se ještě používají na další věci, ale přitom máme i tohle. A to se taky používá, takže... A prodává, respektive. Takže jako hodně hustý. Hodně, hodně, hodně hustý. Ha, skoro 200 tisíc za ten návěs, ty vole. Nějakých, nevím, 180 tisíc zhruba. No, tak to je teda hodně brutální, jakože. To teda jako klobouk dolů, jakože 180 tisíc. Ty kráso. Za blbý brikety. Tak, mezi tím se nám to tady dál produkuje, samozřejmě můžeme zrychlit čas, aby jsme tady měli další. Kdy pak můžeme dál zase jako prodávat a navíc budeme mít další palety. Myslím, že potřebujeme nějaký palety totiž to, potřebujeme nějaký palety. Myslím, že na jeden z těch skleníků. Tady to ještě není úplně plný, evidentně, ještě asi jedna tam bude, nebo kolik jich tam je celkově. Takže to je dobrý, jako, to je dobré, to je dobré. OK, ale pro dnešní Let's Play z hry Farming Simulator 18 bude všechno, budeme pokračovat zase v dalším díle a uvidíme, jak se nám povede tadyhleto a celkově ten export, jak se nám bude dál dařit. Dobře, hele, uvidíme se teda zase někdy příště, čekujte určitě popisek videa, kde máte všechno důležitý, máte tam odkaz na Twitch, kde si určitě si doporučuji hodit follow, protože jsem tam i živě streamoval nahrávání tohoto videa, vždycky tam živě streamuji nahrávání videí a zároveň v popisku videa máte určitě můj Instagram, kam doporučuji určitě hodit follow a můj YouTube Relive kanál, který taky doporučuji čekovat, jsou tam videa jako třeba 10 věcí, které nesnáším v chatu, nebo taky otázky z Instagramu, což jsou docela zajímavý videjka, takže doporučuji určitě čekovat. Dobře, já se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy příště, takže čau.